Čau lidi, vítejte do mého prvního videa, jmenuji se Azrael a dneska jsem tu s Dantesem u hry Ice Catch. Ahoj. Tak v té hře jde o to, že musíme něco kreslit a já to musím, že teďkon Dantes bude něco kreslit a já to musím uhádnout, ty vole, co kreslíš? Co to je? Počkej, zkusím. Ne. Mazečka. Super. No, vidíš, že ti to šlo. S nápovědama, no. Ty vole, jak tohle mám nakreslit. Tak dej taky nějakou nápovědu. Jo. Tak já to udělám takhle. Co to je? Počkej, to ještě není o tom, to bude jak... Počkej, tady mám... Jo. Co to je? ALH. Ne, to je, má být H. Tady to je nápověda. Jo, už vím. Víš jo? Kondom. Jak tohle může být kondom? Spíš už když tak mi to připomíná vysavač. Ne, ale to nejde. Ne, máš to blbě. Achillova jenom nápověda, ale to tam nepatří. Jo, aha, tak jo, takhle. Ne, ale jako jak se říká tomu. Počkej, já ti dám nápovědu. Počkej, co mám dát? To give a hint. No, jo. Víckrát. Můžu. No, ale promiň, ale píše to s měkkým i. Já jsem napsal to Achil s tvrdým, ty vole, já jsem taky debil. No, dobře. Jo, počkej, sorry, dvě L. Je to Achillelovka. Já nevím, to je hrozný, že nevíš, jak se to píše. Jo. Čmárej, Dantes. To je... Vidím, jeden stickman leží, druhý nemá hlavu. Ten druhý drží v ruce list, nebo co? Sakra, co to je? Co to je? To píše. Tráva, marihuana. Ty vole, a co to je? Počkej, co jsi to tam napsal? Něco plus U. A kdybys mi to tam nenapsal, tak bych to nevěděl, no. Jo, tak tohle nějak půjde, no. Předkreslíme si na tu ručičku, to bude nejlepší. Teď to je jako to paže, jo, kdyby si nevěděl, co to je. Jo. Co to je? To musíš vědět, ty vole.
No, ježišmarja, tu jak to mám nakreslit. Už vím. Si říkám kolikrát taky, nebo je. Obdelník. Ne, 5. Nevím. Proč to nemůžu napsat? Začíná to Nadi. Fakt jo, tady bych se neobešel bez tvých rád, no. Jo. Jo, tak tohle bude hodně těžký. Takže, tady jeden, Je nápovědu. Tady to je hlavička. Basketbal. Kámo, tady uřízla hlava, teď tam napíšeš basketbal. Já nevím. Něco to. Aha. Tím musím zapleskat. No. Jsem to napsal, jo, už vím. Okurka je zelenina. Co se tím stojí? Jo. No to tam mám. Kurva. Co to je? Uvidíš. Ne, hrob to není. Takže já tam píšu ty písmenka, ty. To je takový podvod, ale co? Já jsem dobrý. Tak je dobrý. Ty vole. Tohle ti nakreslím jednoduše, tam jednou taky skončíš. Ale budeš v tomhle stavu.
takhle. Tak tohle už musíš vědět. Nebude už důchod, jo. Vyhynula maso. Maso. Kámo, co je v urně, ty vole? Ne, dítě. Mrtvola. Akorát ve spáleném stavu, že jo? Postel. Wow, vyhrál jsem! Ty, jak jsi mohl vyhrát? Protože jsem to na poslední chvíli jsem to uhodl. Dáme znova. Pro tohle video asi všechno a nabereme ještě jedno a zkusíme natáčet ještě. Mají na třeba. Roblox nebo... Tak u příštího videa, čau.